Vítám vás na kanále Rybaření Vaření a dneska si uděláme výlet do Nedvědice. Ty jo, dneska fouká, si to zhodil strom. A jedeme se podívat do rybářského areálu Nedvědice. Něco málo jsem o tom slyšel, že tam dělají ryby, takže budeme to celý zkontrolovat. Uděláme si na to nějakou recenzi a když se vám to bude líbit, můžete tam třeba vyrazit. Mělo by tam být otevřeno s malým výletem na kole. Já si myslím, že to bude moc fajn. Takže jsme v rybářském areálu Nedvědice. Sejednal jsem si zkoušku s majitelem, s Ondrou. Čau Ondro. Ahoj. Vítám tě u nás. Jo, a já bych se chtěl tady projít tím areálem a jestli bys mě o tom něco jakoby řekl a ukázal prostě, co se tady všechno dá, byl bys moc hodný. Můžeš mě říct? Není problém, projdeme to s tím, že ideálně bude, ty se budeš ptát, já budu to jít. Tak co si tady můžeme dát, když přijdem takhle jako hosté na jídlo, že jo? Tamhle už vidím, hele, tamhle už vidím šenk, tak se tam jdeme podívat. Není problém. U vstupu máme šenk. Takže tohle je veškerý sortiment, co si tady můžeme dát. Tak to je. Ještě čas od času máme tady grily, takže rybu jich dolujeme. Je to sezón, nebo jste tady celoročně? Jedeme pouze prázdniny, víkendy. Takže víkendy a prázdnina. A i na podzim nebo na jaře se dá koupit nějaký pstruh tady? Z hlediska rybolovu koupě čerstvých ryb jeden celoročně. Takže takhle to tady vypadá. Jo, tady si dáte pivo, limonádu, cokoliv pro děti, rybu, že jo, a kdy komu nechutná ryba, jak si dá, koukám, smažený sýr. Dokonce je ledňáky, když je moc teplo, tak je to super. Tady máme udírničku, je, podívejte se. Nádhera, pěkně. Tak jo. A tím není moc zima, radši to zavře. Moc pěkný areál, strašně se mi to tady líbí. Lidi sem koukám chodí. Jsi spokojený s návštěvností? My jsme se posunovali dál a dál a dál, že jo? Byli bychom rádi samozřejmě, kdyby k nám chodili lidi víc, ale vzhledem k tomu, že začínáme a drtila nám to doba covidová, dneska to vypadá jako docela příště. Jasně. Ale to je to, že byli bychom rádi, kdyby nám chodili lidi víc. Tak kolik máte rybníčků, Ondro? Rybníky tady jsou dva. Jeden pstruhovej, kde je pouze pstruh. Je to chyť a nepust. Co se chytne, se musí vzít, protože pak ta ryba zaplísní a jo, vytahujeme uhynulou a druhý rybník je, dá by si takový pro děti. Takže tohle je rybník, pstruhový. Kde jsou pstruzy, jo? Ano. Takhle vidíte krásně, jsou zde lavičky, dá se zde posedět, asi se zde dá trávit celý den, že? Neskoukám. Nádherný, hele, strašně se mě to líbí. Ta myšlenka je úplně perfektní. Pergolku tady máme krytou. Jo, takže když by přišla bouřka, tak se zde dá sednout. Hele, sumec nádherný, koukám. Není problém tady udělat třeba i podnikový akce. Team buildingy a takový, jo. Všechno se zařídí domluvit. Jo. Pro děti pískoviště. Krása. Houpačky. Je to zde v přírodě, takže ten čas strávený tady musí být naprosto senzační, takhle, když vezmete rodinu. Je potřeba nádherná břízama, je druhý rybník. Jo. Takovýhle další rybníček do L. Rybáři, rybářky, děti, všechno zde je. A co pak v tom rybníku můžeme chytit? Okay. Ryby tady spousta, je to tam o trošku složitější chytání než na tom štruhovým, tam většinou to bere víc, ale to ono to je o takovým umu, já si samozřejmě zachytám perfektně i tady. Jasně. Kapr, karas, klín, amur, je tady dravá ryba, okoun, sanda, štíka. Tohle všechno, ano, takhle. Ano. Je to takový rybník, já bych řekl, pro děti a pro to, kdo se chce doopravdy dobře pobavit. Mm-hmm.
Tak určitě tyhle ty rybníčky bývají dobře zarybněný. Je tady, nádherná násada lína. Jo, doopravdy, kdo si chce chytnout našu nejkrásnější rybu, to si myslím, že to je, ten lín je, tak doopravdy těch línů tady spousta. A s tím souhlasím, určitě, teď jsme byli na rybách a nějaký líny jsme chytli, takže to je opravdu nádherná zlatá ryba, jak říkám, vždycky přináší štěstí. Kdo nechytl lína, může si to jít sem zkoušet. Já si taky myslím, že určitě rybaření je o umu spíš než o tom, jakože prostě se tam něco hodí. Tam jsem viděl, že chytají pstruhy na kukuřicu, takže nevím, samozřejmě to určitě někdy může fungovat. Viděl jsem chytit pstruha na cokoliv, jako ale takový červík si myslím, že... Jako je to tak, že samozřejmě červ jako špatný není. A u nás kukuřice taky funguje. Je to pstruh duhovej, že jo? A doopravdy, když ta ryba je vylačněná, tak dalo by se říct, že nám berají na prázdný háček. Jo? Přesně tak. A teďka ještě. Je to svým způsobem koupě ryby spojená se zábavou. Dobře. A teďka jsem se chtěl ještě zeptat. Vlastně, když já sem přijdu a jedu s rodinou a nemám žádný náčiní, je nějaká možnost? Na to jsme přesně přizpůsobení, to znamená, že sem, když přijde naprostej laik a člověk, který v životě nechytal a ani nemá žádný zázemí, žádný, já nevím, rybářský vybavení, že jo, tak tady u nás se to učí, mimo vysvětlíme co a jak, a svým způsobem... Nějaký pravidla teda, základní, který rybář který by měl znát, který jsou na internetu, že jo, na našich stránkách, na našem Facebook rybářský areál Nedvědice. A ne, jako... Myslím si, že není problém si u nás doopravdy tu první rybu chytnout. Tak to je super. Dá se to udělat tím způsobem, že já se chytnu rybu a vy mě ji uděláte? Nebo vlastně máte předpřipravený ryby, že jo, protože kdo by se s tím na druhou stranu kuchal? Nevím, jak to je, nebo podle lidí, jak to je? Je to tak, aby jsme vlastně to nějakým způsobem zvládali, tak rybu, která se u nás připravuje, kulinářsky upravuje, takže máme doopravdy připravenou, předpřipravenou. Nezvládali bychom to dělat tím způsobem, že tu rybu vykucháme a pak budeme připravovat. Ale je tady ta možnost, že v případě, že když někdo si chce vlastně udělat takový ten výlet ze všem všude buškrafťácký, že jo, to znamená to známe. Tu rybu chytnout, my mu tady vykucháme, umyjeme, poskytneme mu koření, dřevo, rošt a není problém si tady tu rybu udělat sami. Protože jedno hniště je tamhle, druhý hniště máme vedle maringotky, takže jakoby není problém na roštu si rybu udělat, můžeme se tam podívat. Tak jo, tak jdem. Tady máme maringotku, jo? Říkali jsme si, že zase to posuneme trochu dál, že jo? To znamená, že doopravdy, kdo by tady chtěl strávit víkend, nebo nějaký den, takže není problém tady strávit noc ve stanu, není problém tady strávit noc v maringotce obytnej. Prostě takovým nějakým způsobem se snažíme přiblížit lidem. Takže když to bude čím dál víc lidí zajímat a bavit, tak vlastně těch maringotek tady bude možná za chvíli daleko víc. Uvidíme postupně prostě. No. Jasně, no. Říkám, takže je to vlastně u vás, jestli vás to bude bavit, tak toho tady bude víc. Ondra nás vezme dovnitř. Jo, takže postýlka, jo, tady kamínka, kdybychom potřebovali gauč, televize zde ještě není. Ne, televize tady dávat nebude, tady jsme doopravdy v přírodě, elektriku tady máme, tady nějaká kuchyňka, posazení, gauč se dá rozložit, to znamená, že není problém, tam je rodina s dvěma dětma, když sem přijede, vyspí se a bude strávit víkend. Super, tak pro 4 osoby asi max. 4 židličky, stůl, nádhera. S tím, že ještě tady bude pingpongový stůl, ten už je doma připravený, teď má přijet ještě koupací sud, takže lidi si tady budou moct takový wellness udělat, to znamená nejen rybu. Tak už je i wellness. Přesně tak, no. A dá se zde vykoupat někde? Já se tady koupu normálně, že jo. Takže komu to nevadí, tak klidně s rybama může, jo? Přesně tak. Fakt? Tak jo, ale... Bacha, mají zuby někdy aj. Hele, a vykoupat se tady dá určitě v Bystřici, anebo zajet do nějakého bazénu, tak si myslím, nějakou touhletou cestou, ne? Určitě to jakoby, taky není problém, že jo? A říkám, jako já odmala jsem byl zvyklý na rybníky, že jo? Já taky. Tady jakoby
kousek od Bystřice jsou nádherní rybníky, Dovanínský, Skalský rybník, že jo, tam jako koupačka úplně ideální. A na osvěžení hopnout se rád vody u nás. To jo, hele, je to moc pěkný. Nešel by se mnou a chytli bychom pstruha. Můžeme to zkusit. Takže s Ondrou jsme se domluvili. Ondra mě vezme v podstatě na ryby, to je moc hodnej. Chytneme si pstruha a potom si dáme nějaký jídlo. Hele, pstruh vyskočil. Že Ondra už vychází z náčiní. Tak mě říkal, že ryby umí chytat. Vyzkoušíme s tím, že jsem teda vzal něco náročnějšího, zkusíme přívlač. Zkusíme tam nějakou tu rybu chytnout. Jdem na to. A takže nám ukáž na vláčku, za jak dlouho chytneš, skválně, jo? Zvědavý. Nebyl jsem na to připravený, ale uvidíme. Jsme na jeho tajném místě, že Ondro? Hele, ryby zde skáčou, takže ryby zde určitě jsou. Starý rybářský přísloví říká, když ryby skáčou, rybáři pláčou. Přesně tak. To známe taky. To je dobrý. Je vidět, že jsme rybáři oba dva. Mně se strašně líbí, když chytneš pstruha, tak někteří skáčou. Bude to tady taky? Byl krásně vidět, za tím krásně jel teď. Jo, to se mně stávalo na řece pořád. Máme tam rybu. Hezky. Podběr nákvem. Podej něho. Tak dívej, hele, zdolávání, těžký zdolávání. Podebereš si sám rybu? Si neupadne? Dobrý, tyjo, gratulace, hele, krásný. Pojďme se na něj podívat, na rybu. Je to pstruh duhový. To jsou naše pstruze. Hele, odhadem, ještě... Já nemám metr, ale já to úplně umím, hele. Já ti řeknu, tohle je pstruh, ten má 34-35 cm. Co myslíš ty? Mohl by mít 35. 35, 30. Možná nějaký, i větší, máš nějaký pravdu. 60 deka. Tak jo, tak my se postaráme o rybu. S tím, že ryba se u nás nepouští, tady tato, která se chytne. Jdeme se. Obustek. A tam dávat nebudu. Ondro, jsi dobrý lovec, tyjo, myslím minuta 30. Ale berte tak, že kdyby chytám od mala, znám teďka to tady. Ondro, gratulace, ty vole. Dneska první chycená ryba. To myslím, musel gratulovat. Pořád, já to mám chtěl spoustu. U nás tak nebereme. U nás to je spíš pro ty doopravdy lidi, kteří to neumí, neznají a chce se pobavit. No. Tak jo, hele, jdu na to. Stejný náčiní. Tak. Je hned dopřed, dělám si srandu. Samozřejmě nevím vůbec, jakou mám zvolit rychlost, aby to tu rybu... Táš moc rychle? Na začátku rychle jáč, abys... Mě ani se netočila, myslím, ta špička, nevadí to? Vadí, táš se moc rychle, táhni pomalý jáč. Jo. No? A je tam ryba. A dobrá rada, vždycky. Když někam přijdete, musíte se ptat skalňáků. Tak jo, hele, já si ho taky zkusím, třeba upadne, co znamená, že bych ho nechytil. Tak jo, pojď. Je to tam. Yes! Super. Tak já se o něj zase taky postarám teda, jo. Vypadá, že u nás je by docela berou, no. Berou. Nechci nic říkat, ale myslím si, že jsem byla i rychlejší trochu.
Samozřejmě jsem dostal dobrou radu. To je český začátečník. V našem areále samozřejmě. Tak to jo, hele. Tak jo, hele, takovýhle pstroužek, krásně. Já si myslím, že na délku jsem teda má menšího a i na váhu. Takže viděl bych to tak, tohle bude jak 33. Tam ten byl asi větší. No, řekl bych, že máš docela dobrý oko. Jo, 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 tak to je. Krásný. Je to má docela rychlovka. Není to pravidlo. Takže takovýhle krásný pstroužky si můžete chytnout tady v nedvědickém areálu, rybářským a i vy. Nádherný. To mi, že nám nespadne do vody. Díky, super zážitek, hele, moc mě to bavilo, fakt jo, dobrý to bylo. Chtěl jsem se tě, Ondro, zeptat, jedl jsi? Obědval jsi? Jestli chceš něco tohle, tak není problém, podíváme se, co tady máme dobrýho. Tak jo, tak si jdeme vybrat. Chtěl jsem se zeptat, pstruhy si děláte sami, anebo si je kupujete jako plůdek nebo nějakou menší rybu? Záleží na situaci, která je zvá na trhu. Pstruha si děláme jak sami, tak i kupujeme. Mm-hmm. Jo, do rybník, v současné době, zatím tady vlastně letos tady je veškerá ryba naše. Jak v rybníku, tak i na pánvici. Jasně, takže kdyby bylo málo, tak prostě je potřeba rychle doplnit stavy a někde se dokoupí. Ale na druhou stranu, tady v tomhletom areálu se ty ryby chovají. Ano, tak to je. Tady se chovají, takže tady si dělají, prosím, podívejte se, ryby sami. Sami ne, samozřejmě naším přispěním, s tím, že naše ryba v životě nepoznala antibiotika, nevím, jestli taková ryba v republice ještě je. Fakt? Tak tohle je velice důležitý. Vychutná velice dobře. To je velice důležitý, tohle zajímá i mě, samozřejmě čerstvá a zdravá ryba je to nejdůležitější. Já co máš na ryby? Mám hlad, hele, tak dobrý. Myslím si, že Ondra je superový chlapík, celý nás krásně provedl, je to zde fakt nádherný, dáme si teď rybu a myslím si, že výlet bude povedený. Hele, Ondra jde a nese pytel mouky. Ty brďo, koukám, mají nějaký škvarky. To rybí hranolky. Mm-hmm. Možná i ryby šparky, tak by se to nazvat. Ale to pstruha, vypadá... Mač pstruha. Jdeme to vyzkoušet. Máme tady pstruha. Pstruha v těstíčku, nebo jak se to jmenuje? Přesně. Cizrno kukuričná krusta. Je to i bezlepkový. Takže to bude křupat určitě, že jo? Ano, to bude křupat. A pak tady máme s chlebíkem... Rybí hranolky z Řejka. Balené v té samé krustě jak ten pstruh. Na salát to je skvašená mrkev se zelím, s kmínem a solí. Mm-hmm. No, tak super, hele, tak to jdeme vyzkoušet. Tak jo, tak já vyzkouším hranolku. Máš chyba dota? Hej, říkáš? Ano. Musím říct, že hejk je naprosto vynikající křupavý hranolky, hele. Zajímalo by mě, jaký to bude z kapra. Zkoušel jsi to, jaký je v tom rozdíl? Tak je to mořská ryba, že jo? První věc. Další věc, ten hejk, to je ryba, která vlastně absolutně není cegit rybinou. To znamená, že to je takový, já nevím. Je to takový křupavý škvarky. Já říkám škvarky, jako. Hele, a teď já si jdu pustit teda do toho pstruha. Ten vypadá luxusně, podle mě bude aj luxusně chutná. Takže odsásek. Mám rád křupavý věci, hlavně na rybách, takže já prostě miluju takhle ploutvičky a kůžičku, to rozhodně mě chutná. To výborný, ještě kůžičku. Dobře udělaný. Zkusím masíčko. Hele, pstruh a jeho maso. To je výborná věc. Dobře rozsolený, to je důležitý. To je to nejdůležitější.
Přesně, já to říkám v každém svém dílu, že vlastně neosolená ryba je taková bez chuti a vůbec není dobrá. Ono tady se jednotně dá o to, že tento pstruh je osolený přesně na 1,9%. Tak to neumím trefit v přírodě. V přírodě ne. Že opravdu je, je to o tom, že my to přesně vážíme, přesně děláme. Mm-hmm. A ta ryba je, je potřeba, aby v tomto silném nálevu byla naložená, řeknu já nevím, aspoň 3-4 hodiny, aby se ten pstruh proležel ve hřbetní partii. Že v té hřbetní partii je nejvyšší vrstva masa a bříško máme akorát a ve finále na té hřbetní partii si nepochutnáme, protože je málo slaná. Sůl je nejlevnější a nejdůležitější koření, tak to prostě je. Ta se ničím nedožene. Líb bych to neřekl. A říkám to v každém svém dílu, ještě nařezám, když jsou ty ryby velký, tak nařežu, aby se tam dostalo. A takový to, jak se říkalo, že dřív, že ryba se nesmí nakládat, já si myslím, že je to pitomost. Hele. Nebo neříkám pitomost, ale je to prostě spíš podle mě lepší naložit. A rozhodně tomu masu neublížíš. Hele, ty... Chuťově je lepší. Přesně tak. Krásný vzorek, hele, jde to krásně od kosti, znamená, že ryba je hotová a záda jsou. Může se rozplývá na jazyku. Tak to ale je. To je neskutečně dobrý. Struk je dobrá, mínkej si. Struk je výborná naše ryba. Já si myslím, že jestli je teda bez těch antibiotik a bez všeho, tak tohle je nejlepší alternativa. Z ryb, kdo, komu nechutná ryba, tak podle mě pstruh určitě jo, to musí chutnat každému. Hele, víš, že pstruh je tak výborná ryba, že vlastně já bych mají s kostma, mě to naučil děda jest, vlastně tyhle ty sníš, jako jo, ale ty žeberní třeba ne, ale tohle je právě divný, že se to dá jest s týma kostma, jak to? Jak je to možný? To je skupý zaplotou. Křuplý teplotou tady tohle, jakoby ta kost. Mhm. Že už není pichlavá, je tupá, tvrd. Ne, to asi blbost, že by byla tvrdá. Dá by se tak říct. A přitom maso je ještě mlatý. A měkký. Jo, je. Je to výborný. Je. Vynikající. Ale říkám, a můžete to jíst tady s kostma. Opravdu. Ondra říká, že je divný, že nejím salát, jako. A já vždycky jim to maso hlavně, teda, ale... Ale vyzkouším mají salát samozřejmě. Tak jo. Salát plný živých probiotik. Probiotika? No tak jako kvašený salát, že? Kvašený, prostě... aha. To je váš produkt? Jo, jo. Jakoby, který si tady děláte. Takže nakládáte se zelím asi smrkví, takhle dohromady. Zelí, nebo... mrkev, sůl a chmín, takhle. To se k tomu úplně hodí. Další křupavá věc a samozřejmě já mám zakvašený věci akorát. A je to zdravý, přesně tak, plný vitamín C a asi dalších spoustu zdravých látek. Vitamínu, enzymu, takto. Talíři z bagasy, to znamená, že byly vždycky odbouratelný. Papírový brusky. Mm-hmm. Takže všechno bio a všechno se dá spálit nějakým způsobem. Způsobem nejsou žádný odpadky. Hele. Odpadky jsou, ale to takový víc. Já musím říct, že jídlo bylo naprosto vynikající. Moc mě to chutnalo. Já bych chtěl moc poděkovat za provedení, za prohlídku. Hele, Ondro, díky moc. Bylo to nádherný, já tady taky. Když pojedete na Pernštejn, stavte se sem, bude vás to strašně moc bavit. Díky a čau.